Čau, zdraví tělo a chtěl bych tě pozvat 1. září na Občanskou plovárnu na Open Air, kde můžeš zapít poslední prázdninový den a můžeš vidět tohle z toho, můžeš tady chlastat s náma, bude to pecka a zároveň tě zvu na moje první a poslední pražský vystoupení před vydáním desky. Takže určitě doraď, bude to stát za to. Zvu všechny pražský mrazáky, alkoholiky a norky, doražte.